Tady žužuje balónky. Arianka to našla, moji třicítku. No tak ji nafouknem? Jo. Jo? Ty krásu, než se to nafoukne. Chytej. Ale ne, Arianka to nechytla. No, táta to dostane dolů, jo? Ahoj lidi, tady Tary a vítejte u mýho novýho videjka. Dneska připravuju moji narozeninovou oslavu, slavím 30. kámo. Pořád mi nedochází, že už nebudu psát, že mi je 20 něco, ale už trojka tam bude. Já doufám, že se vám tohle videjko z mý oslavy bude líbit, dávejte lajky, já teď jdu připravit výzdobu. Moc se na to těším, nejvíce těším hlavně na lidi, kteří dorazí, doufám. Ale Stáňa tady taky pomáhá, bez Stáni by to nešlo. Já budu pomáhat uklidem a jídlem, jako vždycky. No, s poněčím. Chytej jajko, hop. No! Já jsem si objednal třelenku, já jsem na to úplně zapomněl. Takhle na hlavu. Ukaž, jak vypadáš v tom. 30 today? No, ale to by není 30, to by budou 3. Jo. Krásně se to sešlo, dneska je 3. prosince, vychází tohle videjko a Arianka slaví 3. narozeniny. Tak mi to dej, to je táty. Tak jak mi to sluší lidi? Já jsem vešák. Co to škvrně tady dělá? Co to škvrně vyvádí? Jsi čarodějnice? Jo. No ty kráso. Hele, koukejte lidi, já budu muset tyhle ty písmenka všechny spojit. Veselé narozeniny, to už jsem tam přilepil, složil. Mám tady takovouhle stužku a touto musím celý spojit. Happy birthday to you. Zpívej. Proč ne? Zpívám falešně? Protože si nezpívej. Proč nemám zpívat? Protože si nezpívej. Dobře, nebudu už. Jú, dámy a pánové, napadlo mě zajet pro Ubrus. Ej, ty buď ticho, jo? Ty buď ticho. Zajdu pro Ubrus někam do obchodu, protože teď při pohledu na tenhle ten stůl a k tomuhle stolu dáme ještě tenhle stůl, který je rozkládací a dá se zvednout, vejš? Tak bych chtěl, aby to bylo hezky slavnostní, prostě nádherný, takže tam hodíme nějaký bílej, hezký Ubrus. Ale ty máš strašně malý nožík na to, ne? Ne. Stáňa tu dělá bramborový salát. Ukrajinská verze. Nevadí, ukrajinská verze. Je ukrajinská verze. Nebrač. Jak nebrač, vzala jsem si tě. Děláme teďkon z girlandu, jo? Takhle tady dávám dokupy balónky. Oblouček z balónku už visí. Mega nadšený, že to mám za sebou. Tady máme helium. Zkusíme to. Ariánko, táta mluví normálně, že jo? Jo. Ne! Táta nemluví normálně. Trošku práce to dalo, nebudu kecat. Ale 30 mám jenom jednou. Máme tu 14 židlí, koukejte na to. Zatím asi největší oslava, co jsem tady kdy měl. Rybářská židle na konci, propíchnutá regálem. Starý kempu. Hosté takhle vejdou, mají tu balónky. Jdou dál, balónky všude, balónky, krásný. Teď sem přicházejí, je další balónek nebo boxovací pytel, no něco z toho. Pak tu mají takový pěkný oblouk z balónu. Tam je zdeformovaná 30, nikdo nepozná, že mi je 30. Jedeme na nákupy. Nekoukejte na ten bordel v autě, neřešte to, ale fakt nestíhám. Celkem mám zařídit 3 věci. A to je uhlí na grilování, Ubrus a potom dort se zákuskama. Mňam. Jdeme pro narozeninový dort. Plus spoustu zákusků, už se mega moc těším. Mňam, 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 to jsou hodně velký dobroty toto. Jasně. A ještě něco k tomu máte? Díky. Konečně využijeme tady ten věšáček. Paráda. A tady máme ještě jeden věšáček. To je mega velký Santa Claus. Masakr. Jupi, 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 ho, mám je. Sice je to plátno a ne u brusy, ale to nevadí. Mám grilovací uhlí, budeme mít šašlík. Pane kapitáne, úkol splněn, sehnal jsem všechno a teď už se těším na první hosty. Mega moc. Je to fresh, mám to rád. Jo. To je to nejlepší. Děkuju moc. Flašku mám ovce. No jasně, ještě brzy, ale koukejte,
Stáni táta se stará o grily, budeme 3 grily mít, to je hustý. 8 kilo masa tu máme, jehněčí, vepřový. Jo, ještě bude kuřecí od Stáni, no. Ještě vyžehlím tady ty úbrusy, protože byly fakt dost zmačkaný. Tak ať to nějak vypadá, když jsou to 30, že? Tak, pojď mi. Super. Nice. Stáňa krásně prostřela celý stůl, koukněte, už tam máme talíře a příbory. Stáňo, děkuju. Nemáš se? No, děkuju. Mňam, mňam, Stáňa to věc dobila dokonale. Oh, tak, tchán potřebuje zahřát. Oh, ty kráso. Tady. Vepřový. A na zakusku. Jo, jo, zajíst hnedka panáčka. To chce, no. Jo, aha. Takže na zdraví. Na zdraví. Ježišmar, nevadí, nevadí. Tak na zdraví. Za tvoji. Díky. No fuj, taky jste se lekli těch lián v nose. Asi bych si to měl zase oholit. Tam nebo. Tak. Díky. No chutné, jak to je, jaký důvod. Mňam. Yeah. Nazdar. Čau. Čau. Všechno nejlepší. Nevím, jestli tě mám líbat, protože se cítím. Já jsem nemocný, když tak. Taky, jo, tak to je dobrý. Takže to nevadí. Všechno nejlepší, hlavně zdravíčka. Děkuju. Tady je skromný dáreček, je krize světová. Děkuju. Ajka. A babička, jo, to je lásky. Babička studená. A prababičce pusinku, no jo. Dáreček od tchýně, dámy a pánové, taková pěkná kytička. No to, jo. Malička ta. 3 litry to jsou? Jo. Tak hustý. Všechno nejlepší, bráš. Mám tě rád. To je všechno. A to stačí. A to je od srdce. O, mám tam si dám. To myslí všechno. A tady máš takový dárečky ještě a tohle přáníčko si přečtí. Hodně štěstí, to umím. No dobře, promiň. Počkej, v klidu. To spsal Růčo? Chtěl jsem ti k narozeninám pořídit něco opravdu úžasného a inspirativního. A pak jsem si vzpomněl, že už máš mě. Koho co mě, správně napsal. Nemáš zač, přeji ti bráško všechno nejlepší k narozeninám. Mm-hmm. To je pravda, to je prostě inspirativní tohle. No? Já jsem se tam pochválil jenom. Víte, tady máš ještě Fifu 23. Kamu fakt? Mm. Hustý. A máš tady ještě na Maybacha nějaký penízky. Na Mercedes a Maybacha prachy. Všechno nejlepší, hodně zdraví, štěstí, lásky. Ať máš ještě tak 3x30 minimálně. Děkuju, ale ve zdraví. No, tak říkám, zdraví bylo první, takže to musí. Právě, no. Tady je taková drobnost. Děkuju. Pozornost. Děkuju. Snad se ti bude hodit. Yeah, peněženka a pásek, kámo, konečně budu mít normální pásek. Tkaníčky. A ne tkaníčku, kámo. Děkuju moc, to je krásný. Tak doufám, že se pásek, bude hodit a že využiješ konečně. Využiju. Protože ta tvoje tkaníčka všude padá. Tady jenom tak něco menšího na chuť. Děkuju moc. Počkej, vevnitř je pumpa na lahev zdarma? Jo, to jsme měli na vodce už. Mhm. Tady je návod. Ty vole, to je dlouhý návod. Těžký návod. Ty jo, hodně easy. Jo, dobrý. Nice. Dobrý. Stačí ještě? Dobrý, stačí. Dobrý, co? What? Tohle je taky dobrý. Někdo zvoní a hned Ajka běží otevřít. Hnedka je tam jako první. Rodičo. Pojďte dál. Díky. Nebo ke Stání. Nazdar. To je chlebíčku. Chlebíčky od mámy. Ještě další várka. Nazár, tyjo, to je plešatej týpek, kámo, Stání brácha je totálně plešatej. Ahoj. Co to je za kytku, kámo? Hej, cože? No tak, cibulka. To se žereme na kytku, to je první kytka. První žrací kytka. Cože? Takže gratulujeme tobě k narozeninám. Děkuju. A doufám, že 30 ti dá všechno, co potřebuješ, aby byl šťastný. Velkou štíku. Solidní zdraví. Splněný sny a krásný život. Děkuju, mamuša. Tak to já jsem měl hezký přání. Tak všechno, kamo nejlepší. Děkuju.
Tak, to je šusák. Takže hodně štěstíčka, zdravíčka, hodně peněz, zdívím tě na YouTube, lajku a všechno se vás velikrát. Děkuju moc. Tady máš něco malýho, takhle pro tebe. To, jo, ale to se hodí. No jo, chlast, no Tatratý, kámo, dobrý 62%. A skleničky k tomu, díky moc. 30 let. Kamu, já taky měl. No. Babičku, měli jste 30 let? Taky bylo. Rodi bylo. Asi bylo, no. Asi bylo, už to tak dávno. Čau. Já bych ti rád popřál všechno nejlepší k narozeninám. Prejpade, teda 30. Co? Všechno nejlepší, takový ty lásky, štěstí, zdraví, peněz, úspěchu a takovýhle věci. No děkuju. Prostě všechno nejlepší a tady máš dárek ode mě. To vypadá kvalitně, děkuju. Vypadá to ústě. To je rum nebo co to je? Asi jo, prej. Rum, takže děkuju. Nemáš další. Čau. Dobrý den. Čau. Děkuju moc. Takže všechno nejlepší. Děkuju ještě jednou. To už je dozrala, takže si můžeš dát. Jo? Ty už je 12 let. 12 let? A co to je? Za kapa. To je hodně kvalitní. Já se v tom tak nevyznám, ale vypadá to krásně. Ano! Nazdar! Čau, hoši. Čau. Čau, tak pojďte rychle na panáka. Jdete nějak na lehko, ne? Ale pak si přijď ven, máme tam ještě něco. A kdy mám přijít ven? Jo? Čau. No, ale jak si ťukneme, když je tak velký stůl. Tak ahoj. Ahoj. Dobře, tak já si ťuknu. Díky, že jste přišli. Zdravíčka. Já tak obejdu to, tady fakt lidi. Děkuju. Na tvoje tři nula. Díky. Čuk. A Ajko? Čuk. Tak jo, díky, že jste přišli všichni, děkuju. Díky moc. Na tebe, na tý 30 let. Vejdi a neuškoď. Vejdi a neuškoď, tak. Já se dělal. Je to vychlazený a tvůj výraz... Já nejsem vodkař, víš co, tak je... Mám jít ven, hoši. No vy jste teda čísla. Počkat. Taky 30, aby si to užil, ty. Ale to je to tajný, proto to nikdo nesmí jakoby vidět. Co je tajný? Fuj, mě blbě, hoši. Z ty vodky mě blbě, musíš točit. Ty máš za úkol mě vystřihat. Je to čerstvá 30. No. A budeš muset narážet, jakoby. No, co to melece, ty vole. Tak 30 se musí pořádně narazit, jo? Já nevím. Možná bych to video pauzmi. Oh, to je 30? Jo. Ty s pípou to máš. Počkat, já jsem myslel 30, fakt, že budete mít někde striptérku, hoši. Počkat, kde je striptérka? To pak až potom. Až jednoho dne. Jo, já si říkal, co by dělala v kufru, ty vole. Já jsem si říkal, Magoři, vy jste jí tam svázali. Hej, no tak, nějaká striptérka. To je pro tebe, všechno je lepší, jak těla. Děkuju ti. Ano. Tady jsem dělal 21 hodinový vývar. Jo. To pak bude na ráno. Jo, jako co vinku. Tak dobrý. A to je 30, proč? Protože to má 30 litrů, vole. Já myslel, že jako 30 stupňů. Proto nemám rád překvapení. Člověk si má v hlavě hnedka nějaký ty vole ty. No to je neškodný. To ne, ale já furt myslím na tu striptérku. A já jsem si dneska úplně říkal. Přišel Dominik, přinesl si ty Plzně. Prostě. A říkám si, to bych chtělo fakt sud. A najednou přání splněno. Nice. Oni úplně čeká na tebe 30, já úplně jo, prosím, striptérka. A oni 30 litrů piva. A já, kámo, tak aspoň někdo z vás mohl, ne? Já už jsem si oholil dneska, no to je to co, ale, ach jo. Ty to nemůžeš narážet? Ne, když jsem nikdy pivo nenarážel. Aha, vole, tady to musíš sundat. No. A pak použiješ tamhle to. A proč se tomu říká narážet? No to je jedno. No to uvidíš, vole, co sundej, vole. Premiéra. Nikdy jsem nenarážel pivo. Nikdy. To musíš nasunout a jakmile to nasuneš, tak ji musíš promáčknout. Tady za tu páčku. Jo. Pak promáčkneš. Tak jdu nasunu a teď dolů jenom, nic víc. A teď dolů jenom, no. Počkej, zmáčkni ten. Říkám, nikdy jsem to nedělal. A pořádně. Tak, asi dobrý, ne?
No, nic to neudělalo, žádný zvuk. No, to nemusí. Aha. To je dobře, protože to těsní, vole. Teď potečený. Tady už vidíš, vole, že tam něco cáká. Tady si už je pivo. No. Za chvilku bude mít točený pivo. Don Diego, doutník, kámo, tady od Filipa. Chci se podívat, kde jsou všichni lidi. Tady nejsou. Prej se tady věští z koule, křišťálový. Čarodějky. Jestli chceš chcát, tak je nahoru. Ne, ne, já to tady zapojím do kroužku. A už se koupit. OK. Spalte tu čarodějnici. Jo, to si nejde z vody. Svěcená voda. OK. Tak bych tu spal. A tak proč lidi mají ložnice, stačí vana? Kámo, ten multifunkčnost. Jo. Prosím, berte si. Kdo chcete, dejte si. Tak čum na tenhle jed, kámo, a řekni, že to je jed. No. Oh. To je dortík, kámo, žádný jed. Kdo chcete lžičky a vidličky? Nebuďte prasáci. Dejte si. Robine, vystřihej to potom. Já ruším největší vodec, kámo, ale to tady má frně, kámo. Řekte benč, lepší, rychlejší. No možný štější, je rychlejší. Tak já kouřím. Já už... Vy jste všichni pořád normálně. Když si on to tady točí, jaký tam bude prostřech. Já už to bude vyjít. Jo, ale ty hele, Robine, dej to tam. Robine, dej to tam. To mě on už ani nevidí bez telefonu. To mě je caru pustit vodu. Já jdu pustit vodu. Ram cam cam. Dámy a pánové, dál to začíná být lehce ostřejší, protože jsme se trošičku ožrali. No ale slavil jsem třicátiny, tak jako proč ne, že jo? To je dobrý. To není můj hlas, to není můj hlas. No ty vole. Tak já nevím, co mám říct, ale je to důležitý. Já mám informaci pro všechny. Hej, more, můžeš mi říct, proč mi to žereš? No, když si to tady taky šmouli, tak ti to povím. Pak na to teda zeptám, jo? V každý hospodě mají záchody přetejkat. Já si myslím, že to bude nic randa, takhle se světovávat, já nevím. Já moc děkuju všem, co jste dorazili na moje oslavu narození. Já si to moc vážím a jste nejlepší lidi. Děkuju. Jo? Máš problém? Pojď ven. Ahoj lidi, tady a vítej do novýho videa. Dneska si povíme, jak chytat správně sumce. Filipe, jak na to? Já bych vás všechny přechytal, úplně. Ale jede bomby! Já půjdu na střídačku, já se sednu. Já vám to dobře koukám, ty vole. Čau, děkuju, že jste přišli všichni. Avatar! To je debil. To je spíš jeho včerejší noc. Ne, jak to byl ten predátor? Světový mír. Prosím tě, pořiď si konečně houku. Protože tohle to už je normální. On jí žije. Ananas nejde na to vhodný. Budeš mít takový ten nějaký kutatolí. Urážku. Od čeho tady seš? Já ti doleju. Děkuju. To je úcta ke stáří. Když se mi má Robina aspoň trošku dát, tak bude vědět, co tam má dát a co ne. Ale v té době, co spolkl míč, tak už nehraje fotbal. Fotbal jistí do toho. Tam je jasný, že tohle to určitě nevystřihne. Nebo, že to vystříhne. Dobře, dáme si slib, že dokud nepadne sůl, tak nejdeme spát. Jo. Tak, to je dobrý slib, diváci. Dobrý slib.
Bůhka, ano, výborně. Bůhka. Ale Dominik je dobrý, jo? Jsi stát bůhka. To myslíš? Myslíš si, že já nedám tohoto pivo? Já si myslím, že to nedělal. Nedáš to, jsi sračka. Jsi sračka, kámo. I moje bejvalko je lepší jak ty. Já bych se pobyl. Nedáš to. Pojď. Jsi k ničemu. Já to nechci dát. Nedáš to, protože to nedáš. Vy jmenu otce a piva. A první kapky lásky, vole. Kapky lásky. On to dál. Jak to můj dát, kámo? Úplně ráno, pivo. No, úplně ráno. Hezký počasí, hoši. Máš pěkný? Ještě, že jsme se neoupili, že? No, to mi ne, to neumíme ani. Kdo to vypadá stůl? Krásno. Dobrý bordel, tady. No. Plně střízlivě je pod kontrolou. Jo. Dáváme si vývar. Ale vývar se mi pole. Se musím pochválit. Je výborný. Je to dobré. Na konci videa lajkujte, odebírejte můj merch a tohle dole v popisu. Mějte se, já už to víc nedávám a zase u jiného videa se uvidíme. Čau. A užil jsem si to pořádně, hoši. Dobrou chuť všichni tady. Jedino v tom šťastka. Ahoj, hoši. Guten Nacht. Mějte se. Čau, komňouko.